Takže dobrý den, dámy a pánové, já vítám dnešního videa. Dneska se podíváme na hru Fallout 3. Tentokrát se bude ale nové DLC pod titulem The Pitt. Pitt, nebo tak nějak se to jmenuje. No a dostali jsme na úkol cesta do Pittu a máme najít zdroj radiovysílání, který je někde tady nahoře až tady. Takže portneme se na minové pole, bude asi nejblíž tak. A kouknu se ještě, tady je unknown ještě, ale tam radši nepůjdu, protože tam jsou tam ti paráči a tam bych nerad chodil mezi ně. Tak, jdeme teda na cestu. Jinak příští video asi udělám competitive tu mapu do CSK, ten Anubis. Ne, vlastně Chvalín jsem vydal včera, takže příští video bude teda ten Anubis. No. Jinak podle toho, co tady vidím, tak tady máme jeden DLC, druhé, třetí a čtvrté, takže ještě nás čekají 4 DLCčka. Pavka z něj nestíhá. No tady má vrátí. No, rodinu si ho člověk vybere. A teďka nám padají krevní vzorky, které pomůžeme odezvat Tristanovi citadele. Máme z toho DLC Broken Steel. Jinak, než jsem šel natáčet, tak jsem si udělal za kamerou menší inventuru. Prodal jsem některé věci, munici. A nakoupil jsem léky, abychom jich měli dost. Zase mi, že ten Tesla kanon je taková hodně dobrá zbraň, takže asi s ní teďka budu hrát převážnou většinu hry. Možná pak switchnu ještě zpátky na tu plazmovou pušku. Ale dokud máme favkesy, takže se nemusím moc zbat o nějaké nepřátelé. No a v té energozbroji to vypadá celkem dobře na těch zadech. Jinak potom, co natočím celou tu mapu v CSku, tak bych chtěl udělat video na Valorant, ale tam nebudu natáčet mapy, ale budu tam natáčet ty operátory a ty postavy různé. No. A nejspíš začnu s těma silnýma a skončím těch slabých, protože už jsou za ty vlastně 2 nebo 3 týdny, co to je venku, tak už jsou nějaké žebříčky. Aha, tady jsou nějaké útočné pušky. Léky tady nějaké, stimpek, super. Další munice. Jinak přestal jsem brát většinu, munici beru pořád,
ale přestal jsem ji jak by skladovat u sebe tolik, zjistil jsem, že ji nebudeme tolik potřebovat, hlavně když máme teďka ten Tesla Canon, kde máme 2000 nábojů, takže je to úplně zbytečný. Najezdníky pěkně na jednu ránu, není tady nic takyho. A ještě to je kousek. Jinak o čem je délce The Pitt, tak je to o tom, že když se vydáte do takového, nevím, to městečko také, a tam se vlastně stanete otrokem na jezdníku. Potom se... No to vám radši asi nebudu říkat. Prostě se stanete otrokem na jezdníku a musíte se nějak dostat ven. A pomohou vám v tom různé NPCčka. A stejně jako v základní vlastně hře, tak jsou dva konce potom. Říkal, že vlastně zabijem jenom kvůli těm XPčkům. Určitě se já nebudu. Prozatím. No, toho jsem si to nevšiml. Tak tady máme, jo, dají. Hodný. Doufám, že na té pávky spůjde za chvíli. Doufám, že tam, nevím, jestli tam pak může zůstat v tom délce, nebo ho to pošle pryč. To už si nějak nepamatuju. No a jinak mám plnou pak ještě pár let's play sérií. Mám tam třeba Call of Duty Modern Warfare 1. V případě Dishonored. Nebo nějaký jiné, nějakou jinou adventuru, nějaké RPGčko nebo něco. Kurma teď. Jsme byla zase nahoru nějak. Zase jak se tam dostat? Nějaký most nahoře. Slepá ulice. Možná nějaký poznámka k tomu délce. Komarko, ty sedím tady sám, nemám důvod nic zabezpečit. Tak se mi to zase přečíst, co to tady scrollnu trošku.
teďka potřebuji se tady na tu skálu teda. Já tady by to mohlo snadit obejít nějak. No nebo taky ne. Já si vážně nevzpomínám, jak se tam lezlo. Jo, tady asi. Jo, dobré. Takže tu vede cesta. Aha. Tak asi nic. Jsem špatně, sakra. Tak tady se skočíme dolů, vrátíme se kousek zpátky. No, tak je to blouzení, to je strašný. No, takhle vlastně fungoval Fallout v tom, že tady tam oblast byla nepřístupná, dokud jste neměli nainstalovat to dálcičko. A tady je nějaká cesta. Tady ta oblast byla nepřístupná, pokud jste měli nainstalovat dálce. A když jste ho nainstalovali, tak se vám to vymklo, ale neřeklo vám to, kudy máte jít teda. A tady je zase nějaká cesta. Nějaký druhý ten. Zase budu muset být jedna. To je nějaká přestřelka. Thank you for your help with those guys. They finally tracked me down. I thought I'd have more time. You've come about the broadcast, right? Risky, I know. But it had to be done. So... Jsem tady kvůli zprávě radiu, v čem je problém? Well now, a hero. I come from a place far to the northwest. It's called the Pitt. The place is a nightmare. Radiation, mutation, disease. But the worst of it, my people. No big deal, you're thinking? It's a rough world, but I have a chance to free them. All I need is an outsider's help before that chance is... Ty jsi utekl, nebo co? Yeah, that's why these guys were after me. As long as I know about the cure, I'm a threat. And you can be damn sure there'll be more up. Počkej, jak na to? The Pitt's a mess. Nearly everyone who lives there is either sick, dying, or worse. You stay there a few years, and no matter what, it'll get you. But the bastards who have my people, they found a way. And once they have that cure perfected, we don't stand a chance. So we need the cure to bargain. Co musíme udělat nejdřív? Well, you might try a disguise. They probably won't let some random armed waster pass the gate. But if you look like one of the working stiffs, you should be able to slip in. Lucky for us, a group of slavers is nearby waiting to make a sale. You should be able to get one off of... They're off to the west, near the tunnel that leads to the Pit. That should be our... Převleď je mi napad, nepřevleď, abych zase najít ty otroky. Whatever, just get the outfit off of one of them while you're playing hero. I'll stay here and meet up with you when it's... Then we'll head out to the... Dobře, takže jsme se setkali s tím chlapem, co vypadá, že ho tu napadli na nájezdníci. A byl to vlastně on, který vydal ten signál. A řekl nám o místě, který se jmenuje Pitt. A máme teda za úkol jít na nějakou dražbu otroku tady, kterou pořadají ti nájezdníci.
zneškodnit je a vzít si ten oblek otroka. A pak se teda vydáme do Pittu, kde jsou nějací další otroci, které máme zachránit teda. A zachráníme je tím, že teda tam máme nějaký lék, které tam vyvíjejí, kteří tam vyvíjejí ti nájezdníci. Vypadá, že jsme tady. We ain't afraid of you. If you wanna fight, we'll give it to you. Now just take it easy. Better get out of here. You're not taking our water. Back. Opening fire. Where? There's more where that came from. Jsem proti otrokům. Bojím, že se mi to nebude míchat. Co pak ty mají vyčištěnou vodu? I'm glad that's over. Takže se poprali kvůli vodě, no. Krtko potkaní. Je to klasika. Kde pak zmiznou chlapky, se nám běží. A jsme tady. Tady jsou ti otroci teda. Tady jsou nájezdníci. Hey, are you the guy from the pit? Jo, chci koupit ty otroky. About damn time you showed up. We've been waiting. Whatever, man. You're here now. I just hope you... We got 3. Usual price, 200 each. Musím si to rozmyslet. What? Are you serious? You'd better hurry back. Takže můžeme si za ně koupit 200 za každou tu. Tady to zbraně je zamknutá, nebo je můžeme zabít ty otrokáře. A kolik jich tady je? 1, 2, 3. Tam je 4. a 4 teda no. Na nic. You got a problem? Protože mám dost peněz. You again? Jak What si now? koupím. Yeah? Well, like Finally! Here's the key to the gate. Oh, hey, Eulogy says to tell your man that we're sorry that we could only get... Pleasure... Tak. Teď jsme tady teda 600 zatek. Pustíme ven. Oh my god! Are you real? Nikam tě neodvedu, ale potřebuji tvoje šaty a to hned. My clothes? Off my back? Well, I guess. Don't worry about me. I'll find... Dobře, díky, teď běž, to už jsem skončil. Yes, sir. Yes, we will. Thank... Teď jsme karmu. Nevím, čím to je. Aha, jsem mluvil, že tady, no, to, dobře, tak nic. Budeme si teda promluvit tady s tím. All right. You got a disguise. Good, good. I'll meet you up by the tunnel that leads to the pit. You go get whatever you... Odkud jsi přišel? I followed you. I've gotten very good at staying out of sight when I don't want to. Napřed nám spoustu otázek. Oh, yeah? Co potřebuješ, abych udělal? Gather what supplies you'll need and meet me at the first tunnel to the pit. You'll never find... Právě mi o svých lidech. The city's built on the backs of slaves. We're diseased and suffering. What else do you... Kdo ovládne Pittu? He's a guy named Asher. I don't know where he came from, but he's strong enough that he keep... The bosses, well, they're a ragtag group of vicious little fucks. But they have the guns and the... Asher keeps them from killing each other and keeps them for... Pomáhá ti někdo osvojit tvé lidi? Medea. She's another slave like me. She's helping to organize... Odkud pochází tví lidé?
Some of us are native to the pit. Most of us are, really. People sometimes have... But the need for slaves has gotten bigger. Ever wonder why there are so many slavers, but you hardly see any slaves? The slaver operation... You got it here. Vyprávěj mi o Pittu. What- Jak bylo to místo založeno? After the war, the place just turns into a shithole. The buildings start falling over. Some of them change. They lose any sense of who they are. They just go around killing and fuck. Some people are still okay, but just... I don't know. Anyway, they kill all of these sick fucks. Anything that looks like it's gonna fight. Bam! Then they... Pověz mi o tom, co udělal bratrstvo. Well, as bad as the pit is, it used to be worse. Much worse. About the time I was born, those Brotherhood guys swept through the place. More than half the place was dead by the time they were done. It was a slaughter. If it weren't for the Brotherhood sweeping the place, I doubt if Asher would have been able to get... Co se stalo lidem, kteří onemocněli? It's hard to describe. It's nasty, and it affects everyone a little. Some just get sick and die. Others go crazy, completely psycho. And the worst, well, just hope you never have to see them. They turn into animals. They forget who they are. They just eat. But this cure, Kolik kdo tam žije? the city is built on the backs of slaves. My people. They've restarted the steel mills there. They have us breaking down metal and reforging it. But the guy in charge, Asher, you can... You Dobré. Už musím jít. Takže vlastně vede to tam nějaký Ashur. A my se teda vydáme dovnitř, abychom získali ten lék. Tak, to je do Pittu. Before we go, there's one last thing. Relax, it's not about you. It's about your... We only have enough supplies for 2. He's gonna have... Besides, we don't need a, whatever he is tagging along with... Yeah, I'm sure. You can hook up with him again. Now come on, let's get going. Jo, takže... Favka z nám bohužel nemůže. Takže musíme jít bez ní. Tento travel je komplikované sítí starých silnic, které vedou daleko na severozapad až do Pittu. Život bude tvrdý, krutý, za svůj vzácný, ale lze se vrátit, dokud nebude splněno to poslání. Jsi cesta do Pittu? Vlastně jdeme na to. Jo. Lovka se vrátil do historického muzea. Hang on, someone's coming. Let me do the talking. Vypadá to asi na nějaké překvapení tady. Asi otrokáři. Hey, what are you guys doing here? I might ask you the same thing. You've got a lot of guts coming back to this place, well. Yeah? Well, I guess that's the difference between us. I have a lot of guts. You don't. Damn it. There you are. Oh! No, tak tohle začíná celkem zajímavě. Taková přestřelka. Aspoň z nich půjde dobré věci, ale... Oh, triple kill. Ten střížno mrtvý. We've got to keep moving. There's no time. Okay. A vypadá to, že mentáty mají všichni. Ale asi to požije jako drogu. Tak, opravíme si tady nějaké věci. Ano, a můžeme teda pokračovat. Doufám, že má klíč.
This is as far as I can go. It's up to you from here on. If you dress up like a slave, you should be able to get past the gate. Once you're inside, find a slave named Medea. Remember, your goal is to get access to Asher and find the cure. Well, you might be able to get a small gun or a knife past them if... I can do that for you, but I can't promise that they won't see it and just... You want the gun or... Vezmu si pistoli. Okay, here you go. Don't take it out. Koncil 32 pistol. Jít dovnitř, nejmenou se brata. That's it. Dobře, takže máme si teda vzít tu pistoli nějakou, jo, tohle, a oblet se jako otrok. No dobře, jdeme teda na to. Jo, asi bychom si tu zbraň neměli nechat u pasu. Ještě zase, no, mi se něco nepodařilo. Ne, tady jsou mini. Aspoň si je pozbírám. Nic. No, tak to tady. Tady jsou kapku. Agresivní psi. No, nevadí. Moment tady je, no. Takže pojďme střílit. Že není někdo tam nahoře. Já ale vůbec nevidím. Je tady. Prozatím celkem v pohodě. Jo. No ale mintva je nasraný, no. To se není, že paní nemohou test. No, to si jdu. I love it. Another slave wanted back here, huh? What's wrong? Why I should... Now would you look at this? Where'd you get all this shit anyway? Whatever. Now get back in there and get to work. Or next time I'll just... No, že nám zabavil věci. Něco zbylo obušek. A jo, jak sebral všechny svoje věci, uzamkli, zase, že není žádný způsob, jak to bez znalosti kombinace otevřít. Boo-hoo. The mean boss took all the dumbass Jo, slaves' a takhle goodies. se tím nedostaneme. Yes, I'm gonna Ale cry máme to zbraň, Asher. kterou přijali tady v Pittu. A máme tady tu pistoli aspoň a 24 nabodaní. Find some other place to be. Now. No a máme teda úvodní misi za sebou. Dostali jsme nový level, takže si ho rozdělíme. Tak, otvírání zámku. A opravování.
léčení a to bude všechno. Nějaký ten perk. A co pak si tam dáme? Asi ničím a trojku. Protože proč ne? Tak, co pak je tady? Taková maska. Tak, teďka jdem tady najít tu medeu. Jo, teďka to si zvedám. Počkat, jo, tak je. Werner sent you, didn't he? Good. We can't talk out in the open like this. Meet me in my house. Dobře. Jdeme teda z medeu do soukromí. Anthony's sick. He sent me to check his place. Tady někde spadnou zrovna. Ten to už je klíč. Všechno to tady dobře pozamykané, no. Nějaký šrot a peníze. Coca-Cola. Jdem si pro něj z medeu. All right, we can talk now, but we shouldn't take too long. They saw you come in here. I have a plan for getting you into Asher's palace, but we need to... Zpomal, co tady jde. I don't know what you saw on the way in, but the guards don't really take kindly to workers just... You're going to need to look busy or they'll sniff you out pretty quickly. And if they get too close, you don't look... A je cokoliv zhodnoto, co to je? Outside of the mill, there are a bunch of old steel ingots just lying around. Every so often, it's practically a death sentence, and they never assign it to anyone. Asi to nezní moc nebezpečně. Yeah, well, the area is full of trolls. Čert, co je to trok? They're what most of us hope we never become. The contamination gets to everyone to some degree. For most people, it's some form of cancer. Sometimes harmless, sometimes not. For others, if it doesn't kill them, it changes them. They become animals, deformed and inhuman. Tak kde tedy můžu získat nějaký zbraň? I can't really help you there. Ask around. Maybe check with Marco in the mill. You might even be able to find a gun on one of the dead bosses out in the steel yard. What's going on in here, Medea? Who is this scab? Nothing, sir. I was just telling this new worker about the job the foreman posted. Oh, yeah? So he's the one that's going out to the steel yard, huh? Yes, sir. I told him what he needs to do. He knows. 10 ingots, as fast as he can. Well, then. I hope you also said goodbye. All right, playtime's over. Get to work, grinders. Do I know you? No nic. Vypadá to, že nám začal palit. A musíme jít. Are you kidding me? Máme jít teda získat nějaké ingoty a nebo jiné získy zbraň od Marka. Tady pak nejde Marka. Get the fuck back to work, scab. Jak se jmenoval tady ten I think it finally stopped moving. To znamená, úplně zkusíme mít tu 2. Nejprve bych teda našel Marka. Bohužel nevím, kde je. A tady nějaké léky. Jo, tady to neprojde. Don't you look at me. You ain't so good, are you? That time's over, asshole. On your feet. It won't happen again. Tak, to jsou naši otroci. Adam. Hey there. Welcome. Vy jste všichni otroci, nejstrně. We are what we wish to be. I found this. It said, a good traveler has no... Co tím míníš? It means that I'd like to be free, but I'm not. And this work is hard enough without extra misery. Tak, tady Marek teda není, takže nebude.
snad bude tady někde uvnitř. Pak tady mají moc. Ještě ocelář se tady dělá. Ano, ti ty otroky, aby dělají za ně. Back to work, you! Look, Scab, you don't want my attention. It hurts. A tady je. Hey, not so loud. The bosses can't see. Proč se jim nezeptal, co mají za lubel? Why would you? They'll probably thank you for the information with a bullet to the head. Hey, not so. Jsem toho snad potom. Potřebuji zbraň užít moc. Yeah. You're the one Medea told me about. Werner sent you, right? Take this. It's called an auto axe. Nice, huh? Do what you can with it. Just be careful around the bosses. Rotační lis. Rozové nastavení. Získali jsme tady Outlaws. Asi si ho nakupneme. Aha. So you're the lucky scab gathering ingots for me today, huh? Ano, to jsem já. Good to see a little enthusiasm for once. So, still your duty, huh? Who'd you piss off to get that death sentence? Actually, don't even tell me. It's not like you'll be alive for Si long já myslím, synku. anyways. Já vidím totiž, že smrtelný. Tak budeme tady, co budeme. Co bude moct. No a jdem za ním. A já tady See jsou that ti, fella up there? You'll be seeing lots of those. to jsou ti, And if you survive them, you'll probably run into those crazies that live up on the blast furnace. jsou ti Tell you trogové. Why don't you do me a favor and get killed close to the door? That way, I don't have to walk so far to loot your corpse, eh? Here's the door. Get out there and grab some ingots. Don't come back without at least 10. Turn them into me and I'll see if I can slip a little something your way. You'd best get back to work. No nic, jdem teda sbírat ty ingoty. Aha, tady někdo už umřel. Baseballka, útočná puška a 2 ingoty, super. No, si teda tu útočnou pušku, máme na ní nějakých 110 nábojů, snad by to mohlo stačit, když o tom těžce pochybuju. No a jdeme teda sbírat ty ingoty. No já si ale myslím, že to je pro tento díl teda stačilo, takže doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ještě nemáte, zadejte odběr, určitě video sdělit svými přáteli. No a pro tento díl už čus.